Falešné Kristi, zdravíte Jakob? No way bro. Čelíte, kdo je Jakob? Můžu vám posítit něco z jeho tvorby, jinak jsou z Jakube. Čet, můžu vám posítit něco z jeho tvorby, prosím. Řekněte ano. Nevětali to, věřte mi. Bude to to nejlepší, na to, co jste kdy slyšeli, prosím. Přeměnuji se na mrkuba 89. What? Můžu pustit něco z jeho tvorby? Ano! Děkuju bože. Nevětali to, věřte mi. Hned jak to hraje tady to, jak to hraje tady v tom kase, tak vám to pustím. To bude... To bude, chat, je to fakt to nejlepší z nejlepších, na rovinu. Jakube, seš hrdina národní. Doufám, že až budu mít pohřeb, takže tam budeš zpívat. No bez zesrandy. Jako ty dance moves, kamo ten týpek, jako takhle. Jestli si myslíte, že Ed má dobrý videoklipy, tak ano má, ale jsou tady, jako dá se říct, že, no. Jako konkurence, no. Jako je to takový prostě, hele takhle, je to něco jako, jestli znáte Blackwood, tak něco podobného. Něco podobného to je. OK? Je to, má docela dobrý label a docela, jako na to, že prostě má pár jako stovek views zatím. Tak myslím si, že na to, že to je začátek, tak to je fakt na špičce, kamo, legit. Blackwood je mrtka, ale jako videoklipy nejsou úplně špatný místo, takže tady vám ti chci ukázat videoklip, který fakt jako oceníš si myslím. By the way, zákaz ryby, ještě jednou zmiňuji hoši. Uvidíte, uvidíte. Blackwood, tak já nevím, jak to čte, nevím, vole, mě to je jedno, že jo, to na ten koukám, tam poslouchám upřímně. Nice. Fakt chat, věřte mi, že pokud jste někdy nenašli jako kvalitu, jako kvalitní hudbu na Česku a kvalitní videoklipy a celkově prostě movement, jakože prostě že máš jako fakt víc lidí ve videoklipu, různý prostory, že jo, dobrou kameru a tak, tak tohle to jako není to asi úplně největší špička, jo, nechci být jako takhle, protože vím, že třeba Denis má fakt dobrý klipy. Ale je to dost close, takhle to řeknu, ok, je to dost close. Dva lidi, jeden člověk, on to vyhrál, kamo, on nic nemusel dělat ten člověk, no, bombič on low PC. Nic neudělal. Tak to nevyhráváš, bro, vyhrává ten Vates. Kamo, Vates zase umřel. Ukaž, bombič on low PC, jdu si přijde, bro. Bombič on low PC a super, super, super. Bombič. Bylo to s mezerama nebo on low PC? Asi s mezerama, on low PC. Yes, bro, yes, sir, máš tam? Napiš mi zadat něco, ještě to, jako, a teďkon, čet, pojďme na ten klip. Jako takhle, já vím, že to není asi každýho hudební vkus, jo, víte co, ne, kolik z vás poslouchá reálně české jako rap, anebo songy prostě, jako jo, ale tady to je fakt, není to špatný, prostě na rovinu, něco to má do sebe, jako neříkám, že to je asi úplně to nejlepší, fakt je tady Dennis, jo, prostě Earth, možná i ten Izomandias je trošku lepší, ale není to vůbec špatný. Tak jo, čet, pojďme na to. Já ani nevím, jestli to chci takhle pouštět jako hnedka na začátku, jo, ale tak pojďme do toho, chat. Pojďme do toho, OK. OK. Jako zatím dobrý, ne? Počkejte si, chat. Ano to... Ten efekt, let's go, bro. Každý den se setkáváme s novýma lidma. Každý den může být zrovna i poslední. Dnes ti říká kámo, okay. Zítra si totální čurak. Teď mi řekni, kolik pravých přátel máš. Huh? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Nakonec ti vyjde číslo 3. To je dostupný číslo, nemyslíš do piči. Na co ti je 50 přátel? Každý okay. By tě pro prachy zabil. Zabil by tě pro prachy. Špinavé hlíny a ojel tvoji starou. A nakonec by říkal, jaký jsi debil, to ne kurva. Jako jsou to silný slova. V dnešní době nikomu nevěř. Věř movement. Sám sobě a vlastní rodině. Se, a to jako. Myslím opravdu upřímně. V dnešní době nikomu jako nevěř. To nebylo věř dobře. Sám sobě a vlastní okay. Rodině. A to myslím opravdu upřímně. Jako, ale má pravdu. Na jednu stranu lyrics jsou sakra deep, bro, v tajistom. 306 a prostě víš co, jako to je... Okay. Jako dost dobrý, ne? Tvrdí si přeji, abych do rána chcípnul, vypadl ze světa zemského, nazval sociální sítě a adios, tuto radost si neudělám, jdi do píče, no. Nebudu vás poslouchat, teď se vrátíme na začátek, řekni na začátek chat? Definici přátelství. Ale to je dobrý, jako to řekl dobře. Nikdy nezradit, vždy pomoct, nebýt falešnej, teď si projeď svůj seznam přátel, seznam přátel, hned to zjistíš, no. Falešné krysy jsou všude, kam se podíváš, venku běhá celé stádo, jen zjistí, kdo je ta krysa. Ty vole, a jak jí vyhledal to pomocí toho pohledu, víš co? Žijeme ve skurvené době, kde ti klidně každý za 5 korun zlomí nohu do píči. Za 5 korun, krysa, a to je pravda. Bude s tebou kamarád, bude se smát, pomůže ti, ale jedného krásného dne tě zradí, klidně tě udá na fízle, aby si zachránil vlastní prdel do píči. Okay.
dnešní době nikomu nevěř, věř sám sobě a vlastní rodině, a to jako, myslím opravdu jako dobrý, já tady dnešní době nikomu nevěř, věř sám sobě a vlastní fakt, rodině, a to myslím opravdu upřímně. Jako, na jednu stranu můžete začít říkat sračky o tady som týkuje, ale hudební vkus fakt má. Jako, je vidět, že prostě se v tom pohybuje, ví o čem tom showbiznesu jde. Klip je dobrý. Kamarádu, můžeš mít plnou prdel, za den klidně jí 10, stačí zajít na diskotéku a každý se bude ovečky, tebe ovečky hlásit jako je ovečky. Vejdeme na cigárko, není problém. Pak tě pomlouvá jako na největší cigárko. Mrtka. Fuj, fuj ty to. Vole. Raz, dva, tři, my jsme bratři. Celý okay. Svět stojí za piču, lidi jsou piče, i ta okay. Zelenina v obchodech stojí za piču. Nebudeme si nic nalhávat, tak to prostě nejde, nejde mít 50 přátel, nejde se s každým bavit. To ne, to fakt ne. To nejde, ale v dnešní době nikomu nevěř, věř sám sobě a vlastní rodině, a to myslím opravdu upřímně. V dnešní době nikomu nevěř, věř sám sobě a vlastní rodině, a to myslím opravdu... Cože, on natočil Fortnite? No to snad ne. Z rapera na Fortnite hráče? No way, bro! Okay. Docela se mi dařilo. Jak jsem říkal, prostě já si vytěžím dřevo a potom je zabijou, no. Jako, ale ty vole... Okay, chat, pojďme tam dát nějaký hype. Já vám to poštu. A nebo nepoštu, protože... A víš co, poštu. Musím se dát na Facebook, takže vydržte. Problém dual PC lidí. Hehe. Ale dobrý, ne? Kolik hodnotí začet? 1 až 10? Já bych řekl, že 9,5 vůbec tady nemusíme ojebávat. 9,5 je pěkný číslo. Nemám pravdu, chat. Jako na rovinu, hele, já bych to úplně nehrotil. Jako 9,5 je docela solidní číslo, jsem si myslím. 0? Jebe ti ty kokoté, tak máš uši vůbec? Tady máte chat. Musíš tomu tam hodit nějaký lajčíky. Mám tam i komentář, myslím. Že, co jsem tam vůbec zapsal? Můj komentář, chat, doufám, že je nejpopulárnější. Jestli není můj komentář nejpopulárnější, tak to prcám, jak se říká. Ukáž. Gang skrt. Buba je frajer, co? Proč jsem tam napsal, ty vole? To ne snad. Dám mi odběr, chat. A se zvonečkem, aby náhodou nepřišel novou songu. Let's go. Takže tak. No, ale jako musí se uzavřet, že něco to do sebe má. Nemám pravdu. Takhle, můžete si říkat, co chcete začet. Můžete si říct, že to je, jako že to váš oblíbený rapper není, že to bude třeba Izomandias, jo? Ale tenhle týpek míří na vrchol, jako. A říkajte si, co chcete. Vůbec to není špatný. Jako na první song, takhle se opřít, ty vole. Jako myslím si, že kámo, celý jeho seznam přátel tady, 412, že jo? Tak ty vole, to jako, to je průser, ty vole. To jako nechceš, jako.